Hezký den, milí diváci, vítejte u pořadu Halo, tady Relax. V klidu se posaďte u svých televizních obrazovek a pojďme se společně podívat, o čem si budeme povídat tento týden. Pozveme vás ke sledování pořadu Poslední zhasne s Jaroslavem Svěceným, Renátou Dressler a Toňou Graves. Upozorníme vás na lednové natáčení pořadu Poslední zhasne se zajímavými hosty. Povídat si budeme i o dočasném tetování henou. Se přišlo i k různým módním tetováním na zádech, pažích, kotnících či pupíku. Odpovíme všechny vaše otázky. Hovořit budeme také o problematice feng shui, konkrétně o tom, jak si zařídit domov podle charakterové typologie osobnosti. Prozradíme vám, kdo dorazil tento týden do pořadu 7 pádů Honzy Dětka. Harlekína! Nalákáme vás na sledování seriálu Divoký anděl. A na závěr pořadu rozdáme výhry našim statečným soutěžícím. V neděli večer jste zvyklí sledovat pořad Poslední zhasne s Vláďou Hronem a nejinak tomu bude ani tuto neděli 29. ledna. Tentokrát se zastaví Jaroslav Svěcený, Renata Dressler a Toňa Graves. Nenechte si ujít až hodinu upřímné zábavy se zajímavými hosty. Už 29. a 30. ledna budeme opět natáčet pořad Poslední zhasne v Pražském divadle u hasičů. Neváhejte a včas si zarezervujte svoje vstupenky na pokladně divadla nebo na telefonu 222 518 716. V neděli se můžete těšit na Davida Krause a Ivetu Suchánkovou, která je hlavním hlasem skupiny Wishmasters. Prozradila nám o sobě, že jejím velkým životním vzorem je zpěvačka Tarja Turunen. V projektu České hvězdy mimo jiné dostala příležitost jako solová zpěvačka, kdy si spolu s Vláďou Hronem zaspívala slavný duet Barcelona. Ve druhém díle se pak objeví zpěvačka Kamila Nývltová, solistka hudebního divadla Karlín, divadla Broadway nebo Hibernie. Zaspívá oblíbené hity z muzikálu Kleopatra. Dorazí i Marian Vojtko jako Cezára nebo Radka Fischerová. Pondělí do Pražského divadla u hasičů dorazí herci Patrik Gergel, Petra Hřebíčková a Jaromír Šmíd. Do druhého dílu představitelé muzikálu Roky. Zkrátka a dobře, rozhodně je na co se těšit. Tyto dva báječné natáčecí dny byste si rozhodně neměli nechat ujít. Toužíte celý život po tetování, ale bojíte se, že se vám vytetovaný ornament nebude líbit celý život? Hodnou volbou může být dočasné tetování henou. Více o takovém tetování se dozvíte v reportáži z pořadu Na pohodu s Heidi. Líčení a zdobení těla provází lidstvo od nepaměti a hena byla po staletí používána k magickému zdobení, ať už v severní Africe, na Blízkém východě nebo v Indii. Její červené barvivo symbolizuje život, sílu a ochranu. Tradičně se používá k ochraně před uřknutím a pro přivolání hojnosti a lásky. Jak uvádí na svých stránkách hena artist Ivana Švarcová? Používání heny má tedy v těchto oblastech kulturní a náboženské aspekty. Typické je uplatnění malby henou při speciálních příležitostech, jako jsou festivaly a slavnosti, zvláště svatby. Dosud se slaví tzv. Henová noc, kdy si nevěsta na den nechá ozdobit paže, ruce a kotníky, jelikož věří, že jinak by měla v manželství smůlu. Noc před svatbou se slaví rituálem mehendy, kdy jsou nevěsty zdobeny komplikovanými květinovými ornamenty a symboly plodnosti. Při tomto obřadu se sejdou příbuzní a přátelé.
přátelé v domě nevěsty. Během tetování je mladá dívka poučena a zasvěcena do tajů manželského života zkušenějšími ženami. Při obřadu se zpívá mnoho tradičních písní a tančí se v rytmu bubínků. Tím se dává na vědomí odchod nevěsty do domu ženicha, což je velmi důležitý krok v životě ženy. V původním významu mehendy znamená noc, kdy se čeká na to, až se objeví zbarvení. Pro indické ženy je henna součástí života, je součástí jich samotných a má pro ně hlubší než jen estetický význam. Vlivem zahraničních hvězd, jako třeba Madony, Björk či Gwen Stefani, se zájem o mehendy značně zvýšil. Lidé o etnické tetování začali projevovat veliký zájem zejména potom, co se objevilo v hudebním videoklipu Frozen. Postupem času se stalo používání henny mezinárodní záležitostí. Originální způsob tetování se stal velmi populární a od tradičního zdobení rukou a nohou se přešlo i k různým módním tetováním na zádech, pažích, kotnících či pupíku. Keř henny obsahuje červeno-oranžové barvivo Lawson. A jsou-li listy henny rozdrceny v kyselém prostředí a aplikovány na kůži, uvolní se z henna pasty molekuly Lawsonu, projdou vnější vrstvou kůže, vážou se zde na keratin, který vnější vrstvu kůže tvoří, a barví kůži oranžově až tmavě hnědě. Tetování henou je dočasné a vytratí se za několik týdnů. Lze říci, že henou můžeme zdobit vlastně celé tělo, jelikož je zdraví prospěšná. Sklidňuje pokožku, dobře účinkuje jako deodorant, antiseptikum, užívá se proti vyrážkám z vedra, alergiím, kůži ochlazuje a osvěžuje. Přidává se také do pleťových mlék a mastí. Léčí spáleniny a kožní záněty. Dodnes zůstává henna nepostradatelnou součástí ajurvédské lékárny. V současnosti existuje mnoho druhů henny. Je proto nutné se v nich orientovat tak, abyste dosáhli při zdobení kýženého výsledku. Pokud jste tedy někdy uvažovali o tetování a nechcete si zmalovat tělo na celý život, pak je henna tou nejlepší volbou. V pravidelné rubrice diváckých dotazů se dnes budeme především věnovat vašim mailům. Vážená televize Relax, tímto bych vás chtěla poprosit o upřesnění, kdy budete opakovat seriál Divoký anděl. Tento seriál nás velice baví a chybí nám ve vašem vysílání a už se těšíme, až ho budete opakovat. Díky za odpověď. Paní Hedviko, mám dobrou zprávu. Váš oblíbený seriál Divoký anděl se vrátí do programu televize Relax už od 1. února. Pak ho můžete sledovat denně vždy od 7:30 večer. Dobrý den, kde je možnost přehrát si z archivu vysílaný pořad Vědmi radí? Konkrétně se mi jedná o datum 13. ledna. Paní Marto, pořad Vědmi radí do televizního archivu neumisťujeme. Pokud máte zájem o konkrétní informace, obraťte se na tvůrce pořadu na www.vědmiradí.cz. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, jestli vaše televize neuvažuje o tom, že by zahrnula do vysílání australský seriál Škola zlomených srdcí. Díky za odpověď. Tomáši, i vám děkujeme za zajímavý tip na nový seriál. Budeme uvažovat o jeho zařazení do vysílání. Dobrý den, velice jsem si oblíbila váš pořad Živě z Paládia a po novém roce jsem se těšila, že bude opět pokračovat. Ale už je skoro konec ledna a pořad ještě stále nebyl obnoven. Proto jsem se chtěla zeptat, kdy ho můžu na obrazovce znovu očekávat. Zdravím i svého oblíbeného moderátora Šimona Jelínka a předem děkuji za odpověď. Paní Jano, bohužel vás musím zklamat, protože od 1. ledna pořad Živě z Paládia nevysíláme. V současné chvíli ale připravujeme nový pořad podobného formátu. O lifestyleová témata a zajímavé diskuze tudíž určitě v budoucnu nepřijdete. Pokud jsme dnes neodpověděli právě na ten váš dotaz, nebuďte smutní. Navštivte naši facebookovou stránku facebook.com/televize relax nebo nám nechte vzkaz na telefonním čísle 596 969 133 na našem záznamníku. Uvažujete o pořízení nového vybavení do vašeho domu anebo bytu? Tak se v první řadě zamyslete nad správným rozložením nábytku tak, aby korespondoval s pravidly Feng Shui. Jak si zařídit domov podle charakterové typologie osobnosti, jsme mluvili s odborníkem. Více se dozvíte v této reportáži.
Feng Shui znamenalo ve staré Číně umění udržovat ve správné rovnováze vodu a vítr. Voda je důležitý zdroj zemské energie pro život lidí, rostlin a zvířat. Vítr je zdroj energie z nebes. Feng Shui umožňuje nastolit harmonii energií, zlepšit naši životní situaci, zdraví a mezilidské vztahy. Učí lidi vidět prostor jinýma očima a ukazuje jim, že i malé detaily mohou rozhýbat velké věci v jejich životě. Specialistkou na harmonický prostor je u nás Olga Bušková. V našem studiu jsme se jí ptali, jak se dívat na prostor z pohledu Feng Shui. Je několik metod, jak se můžu dívat na prostor. Nejdůležitější je vždycky se podívat na ten prostor dané místnosti. Vždycky potřebuji mít královskou pozici, to je to první. Ať už sedím u stolu, ležím v posteli, u pracovního stolu nebo u jídelního sedím na gauči. Vždycky je důležitý vidět na dveře. Protože příležitosti a lidi přichází dveřmi. V okamžiku, kdy budu sedět ať už v kavárně nebo v práci otočená zády ke dveřím, nemám za sebou oporu, nemám bezpečí, nesoustředím se tolik. Říká se, že nejdůležitější dveře na světě má každý od svého domova. Proto je důležité vnímat svůj prostor všemi pěti smysly. Zrakem, sluchem, hmatem, čichem i chutí. Protože, jak se říká, láska prochází žaludkem. Jak si ale vybrat byt tak, aby lahodil všem našim smyslům? Je hodně důležitá dispozice toho bytu. Jestli je to pravidelný půdorys, to dělá hodně, ale to už je samotný bydlení, ale pro nás je i důležitý, jaká je vstupní cesta do toho domu, jaká je tam příjezdová cesta, protože pokud třeba budu bydlet ve slepé ulici, tak u mě všechny cesty končí. Pro bydlení to může být dobrý, protože tam vlastně mám takovou tu samotu, takovou tu pohodu, ale v okamžiku, kdy ve slepé ulici bude mít sídlo firma, co to znamená pro firmu? Bude mít zákazníky? Ne. Jo, nebo můžu mít před sebou kruhový objezd, může se to přede mnou točit. Tam je hodně důležitý pozorovat, kam mám výhled z jednotlivých pokojů. Jsou to stožáry, továrny, nebo je to hezký výhled do lesa? A z jaké místnosti? Jo? To znamená nejenom ta dispozice toho konkrétního bytu, ale už ty jednotlivé signály, než vejdeme dovnitř, vypovídají, jak se v tom daném místě budu cítit. Feng Shui se pokouší nastolit harmonii v prostoru a umožnit tak nerušené plynutí energie Qi, což je v čínské tradici prvotní substance vesmíru, bytí jako takové ve všech svých podobách. A tvary mají z tohoto pohledu velký význam, protože působí jednak svojí energií, ale i psychologicky na vědomé a podvědomé úrovni. I proto může mít uspořádání našeho bydlení výrazný vliv na kvalitu partnerského vztahu. Jak ho tedy můžeme ovlivnit? Jaký chci mít vztah, tak si vybavím ložnici. Já říkám, zamilujte se do své ložnice, tím se zamilováváte do partnera. Ale nejenom v ložnici můžu řešit partnerství, můžu ji řešit i v zadním levém rohu svého bydlení. V okamžiku, když tam například mám kuchyň, tak si tam dám symboliku duality. Protože v partnerství je dobrý být ve dvou, říká se jedno je málo, tři je moc. Takže dá tam tu symboliku, která souvisí s tím partnerstvím a jsou to ty předměty ve dvou. Jsou to třeba dva květináče, ale ne stejně velký. Protože když mám něco stejně velkého, tak je to stejný, je to stereotyp, je to stagnace. Na závěr je nutno dodat, že neuvážené používání principů Feng Shui může přinést více škody než užitku. Proto se, pokud toto umění chcete využít, vždy raději svěřte do rukou znalce. Ani tento týden nepřijdete o premiérový díl pořadu 7 pádů Honzy Dětka. Tentokrát s nadaným hercem Vladimírem Polívkou. Tady je malá ukázka. V kolika teďko hraješ divadlech? Já hraju v Klicperově divadle, v Davidském divadle, v Národním divadle, v divadle na Zábradlí. A Jatka ještě. Jatka, takže Jatka v pěti. 78. Ano, no. Zatím. A to se ti nestane, že by si přišel do jiného divadla? No mně se to stalo. Stalo? No jasně. Chtěl jsi hrát a oni nehráli. Já jsem se dokonce nakostýmoval v divadle, ve kterém jsem nehrál. Co jsi chtěl hrát tak vášnivě? Harlekína. Harlekína. V prosinci jsme se rozloučili s vaším oblíbeným seriálem Divoký anděl. Jak jsme avizovali, nebylo to na dlouho a váš oblíbený seriál Divoký anděl se od 1. února vrací do programu televize Relax. Tak tamhle ta to je ona, ta s tou modrou čepicí na hlavě. Jmenuje se Milagros, ale my ji říkáme Čolito. Dejte na mě, nebudete litovat. Souhlasí její rodiče s tím, že bude služkou? Ne, nemá žádné rodiče, je to vagabund. Oče! Je to sirotek. Je jak anděl boží, je laskavá.
ani jsem se ho nedotkla, je to pana Kasa. A co jste udělala, Čolito? Tohle je přátelský zápas. Teď nic není. Je to tak, Divoký anděl je zpátky. Od 1. února ho můžete sledovat vždycky od pondělí do neděle od 19.30. V závěru našeho pořadu na vás čeká opět vyhlášení naší soutěže. Minulý týden jsem se vás ptal, který seriál se už od 1. února vrátí na obrazovku televize Relax. Správně jste odpověděli vy, kteří jste napsali, že se jedná o seriál Divoký anděl, který budete moci sledovat od pondělí do neděle v hlavním vysílacím čase od 7:30 večer. Dárkový balíček od televize Relax tento týden vyhrávají paní Anna Rosolová z Benešova, Kateřina Humplíková z Pardubic a pan Jan Zahradil z Klatov. Věříme, že vám výhra udělala velkou radost a budete s námi soutěžit i nový týden. A tady už je nová otázka pro tento týden. Tentokrát mě zajímá, jak se jmenuje nový cestovatelský pořad, který vás provede těmi nejzajímavějšími zákoutími České republiky a dalšími vybranými destinacemi Evropy. Stačí odpovědět na tuto otázku a balíček plný zajímavých poukázek a dalších vychytávek od naší televize bude váš. Své odpovědi mailujte na soutěž@televizerelax.cz nebo je volejte na naší horkou linku 596 969 133. Výhru získají první tři autoři správných odpovědí. A před námi už je rekapitulace dnešního dílu pořadu Halo, tady Relax. Tak co jsme všechno viděli? Pozvali jsme vás ke sledování pořadu Poslední zhasne s Jaroslavem Svěceným, Renátou Dressler a Toňou Graves. Upozornili jsme vás na lednové natáčení pořadu Poslední zhasne se zajímavými hosty. Povídali jsme si o dočasném tetování henou. Se přešlo i k různým módním tetováním na zádech, pažích, kotnících či pupíku. Zodpověděli jsme všechny vaše otázky. Hovořili jsme také o problematice feng shui, konkrétně o tom, jak si zařídit domov podle charakterové typologie osobnosti. Hovořili jsme s Vladimírem Polívkou v pořadu 7 párů Honzy Dětka. Harlekína! Harlekína! Nalákali jsme vás na sledování seriálu Divoký anděl. A na závěr pořadu jsme rozdávali výhry našim soutěžícím. A my už jsme na konci pořadu Halo, tady Relax. Pište, volejte, dívejte se na televizi Relax a sledujte příběhy Milagros od 1. února. Příště se těším na viděnou.